A tohle jsem zvládl taky. Myslím si, že mám úplně všechny svoje povinnosti. Několik dní už jsem sekal dobrotu, protože dneska je 6. prosince. A kdo neví, co je to za datum, tak je to nejšílenější datum z celého roku. Ještě šílenější než Vánoce. Ale, kdo se nám to tady bojí, poseroutko? Ty se určitě obáváš, jak padne tma, tak přijdou čerti, co? Já bych se ani nedivila, ty jsi sama lumbárna. No já nevím, zase jako na druhou stranu jsem ochraňoval Brugaven, když ne teďka často. Mami, já myslím, že jako to projde, ne? Že se spíš budu bavit s andělem. Do pekla půjdeš, a to rovnou. Hnedka na tebe pošlu jaký čertisko. Ale mami, já se navíc jako nebojím čertů, když čerti ani neexistují. Ježíš Maria, myslíš, že jsem nějaký malý kido nebo co? Mě takhle nevystrašíš. Bo. Jo, ty krásu, co to měl na sobě? No dobře, tak prostě já nevím. Asi mám nějakou fobii. Někdo se bojí klaunů, někdo se bojí tmy a já se bojím tak trochu čertů, no. Nemám rád prostě čerty, teď to vypadá úplně hrozně. Mají kopita, vždycky cinkají řetězy, no nemám to prostě rád. Hej, švejničku, budu nakoupit, jo? No dobře, mami, mami, sundej si tu masku, já se úplně dobře necítím. Nevím, proč se bojím, ale už odmala mám prostě z toho takový děs. Mara, ty z toho děláš? Měli bysme tě léčit čokem, že s tebe ten strach dostaneme. A tak si to sundám, tak. Jdu nakoupit, než bude tma. Přijdou čertičci, chceš něco? Ani ne, mami, dneska mě nějak přišla chuť, klidně jdi. Zavřu se do pokoje a naposledy si ještě zahraju Roblox, než tě odnesou do pekla. Zlobil jsem, že jo, teď já trochu zlobím, ach jo. Jediný den, kdy seká dobroto, chaos by bylo takový vidno. No, už slyším to cinkání, já třeba semkání nedojdou, že jo, protože my bydlíme úplně na kraji Brugavenu a to se jim určitě chtít nebude, budou je bolet nohy. Tak, čerty už mám na džungli objednaný, ano, teďko, jenom nakoupit chlebíčky, abych se u toho bavila. Nechci nic říkat, ale když vidím toho poseroutku, tak to se jinak nedá. No si dáme. Nejlepší den vždycky v roce, jak já to miluju. Ježiš Maria, kdo jsem kral ty šloupy? Tako točit, hlítěl jsem dobrá řidička. Já, jo tak trochu. Ale hní se ty vrhle, jo, už to jede, už to jede, už to drandí, jupi. Takže panové, doufám, že vám to je jasný. Tohle je náš den. Musíme vydělat prostě co nejvíc prachu. Vzal jsem si teda tady tuhle trapnou masku Santa Clause, protože jsem ani neměl Mikuláše. Za to projde. Jasně, šéfe, vystrašíme ty děcka. Dostaneme nějaký prachy z toho. To bude fajn. Jo, jak říkám, ještě musíme teda tady v obchodě nakoupit nějaký sladkosti těm hodným. Ale tady v Brugavenu jsou hlavně zlobivý děcka, takže víš, co máš dělat. Jasně, šéfe, vezmu je do pekla, koupil jsem si pytel, easy. Co, když peklo není? Prosím tě, Ježíš Maria. Takže doufám, že jste všichni připraveni. No, taky jsem mohl na toho Mikuláše trošku stlousnout. Pozor, lidičky! Co to sakra, kdo to? Ježíši, utečte! Mikuláš! Já to byla šlupka! Ale dobrý, já jsem v pořádku. Tak tohle není dobrý. Ježišmarja, to jsou zrovna ty čarty a Mikuláši, co jsem si objednal na džungli, jo. Přemýšlej to teďka. To s těma verglama mám dělat? Mám přece tady sanitku. Panové, žijete. Když tak vám zachráním život, dívejte. Je po něm. Ježišmarja, to jsem skonila. Tohle je docela průšvih. Přece Mikuláš bez Mikuláše a čerta anděla není Mikuláš, ne? Tohle byli jediný, co vždycky to tady dělali. Sakra, co budeme dělat? Tak zavolám džungli, bo to určitě vyřeší. No, mami, koukám, že jsi teda zase předvedla. Co jsi to tady udělala? Ne, budeš mi věřit, že já za nic nemůžu. No, to ti teda nevěřím. Co? Dokonce anděla? Teď to je čistá duše. A ty jsi ho normálně srazil autem. A co? Tvojho autě jsem nic neříkala. Jak víš, že jsem je srazila autem? A oni mi tam skočili. No, to určitě, mami. A počkej, kde je Mikuláš? To jsem už sloupla schodníku. No a to, co z něj zbylo, je teďka v sanice, ale moc toho není. Ježíš Maria, mami, ty jsi normálně odkráglovala svatou trojici. Co teďka budeme dělat? Co bysme dělali? Nakoupíme ty chlebíčky, tady tohle uklidíme a jdeme domů. Prosím tě, bez čertu, Mikuláš a anděla se obejdeme, ty to vlastně není potřeba. Co? Mami, vždy tu vždycky srovná všechny zlobivý děcka. Teďka jako bez čerta a bez všech to tady jako úplně asi nebude fungovat v Brugavenu. Ale prosím tě, to jsou jenom keci. Prosím tě, pojď nasednout do auta, jedeme. No, jak myslíš, mami, mně se to jako upřímně moc nelíbí, protože jako říkám, oni tady tomu dávají celý řád. A ještě k tomu, mami, neměli bychom to třeba řešit na policii, že jsi všechny srazila? To už se řeší, džungli, nebo?
Joj, oni prý, že máme teďka domů. Hehe, to mě určitě sežere. Co kdybych ještě rozjela toho anděla? Mami, opovaž se, už takhle si mu blížila. Ale tím to už je stejně jedno. Ty jsi žonglí, jak to žvejklo. Ach jo, to snad ani není možný, mami. Ty s tou normálně máš srandu. No tak promiň, oni mě skočili pod auto. Jdeme domů. Mami, já nevím, jsem s tou nějaký nervózní. Dokonce jsem se tady v knihách dočetl, že fakt normálně čert, Mikuláš a anděl přináší jakoby takovou pohodu a stabilitu města. No, já jsem zrovna koukala tady na zprávy a je to pravda. Co? Jak to myslíš? Co se zase děje? Já vlastně nevím, jestli ti to mám ukazovat, protože jsem to pohnojila já, jo, ale co mám dělat? No, tak se na to podívej. To snad není možný, to dnešek začal docela v klidu, jenom jsem byl trochu ve stresu z těch čertů. A teďka ani nejsou. No, tak ukaž, mami, co? Šílené novinky z města Brookhavenu. To, co se tady děje, tomu asi nikdo neuvěří. Celý Brookhaven je v plamenech. A hlavně po městě pobíhají nějaký šílený děcka. Všechny děti zešílely. A to prý proto, že se už nebojí čerta, že prý zemřel. Jo, mami, tak teďka jsme úplně v háji. Přesně to, co jsem ti říkal. Udržují tady v Brookhavenu nějakou stabilitu. A teďka všechny děcka zešílely. Masakra, jak to se volá vědět? A to jsem si chtěla koupit chlebíčky na tu zábavu. Co ty budem dělat? No já nevím, mami, máš nějaký nápady? Ty jsi to jako tady celý pohnojila. Odkraglovala si všechny tři. Kdyby se aspoň jednou nechala žít, tak by nám poradil. Jo, ale já jsem je smetla jak kuželky na bowlingu. Dala jsem strike. Ježíš Maria, mami, spíš teďka přemýšlej, co budem dělat. Nedá se třeba sehnat nějaký jiný anděl čerta Mikuláš, teď jich přece musí být víc. No to teda, počkat, to je dobrý nápad. Džongli, co kdyby jsme my byli čert Mikuláš a anděl? Mami, umíš vůbec počítat? Teď jsme přece dva a oni jsou tři, to nedává smysl. No to je pravda, ty jsi andílek, protože jsi takový pokakoš. Já bych byla určitě čertisko, nějaký růžový. Mami, čert je většinou červený. Nezmlkni, no a už vlastně potřebujeme jenom jako těžce špekatýho, kdo bude dělat Mikuláše. No víš z toho, co jsem smetla, ten vůbec nebyl tlustej, byl to nějaký falešný Mikuláš. No a mami, ty tady snad znáš někoho tlustýho, jako já jsem si myslel, že třeba Mikuláše může dělat dědula, ale ten jako moc tlustej není, ten je docela ve formě. No, jeden vepřně trošku napadl, takovej tlustej, ale bacha, bude to nebezpečný, bez tak bude užírat sladkosti. No dobře, mami, jestli já teda mám být anděl, tak to jako není problém, ale jedeme teda pro toho Mikuláše. Jasná páka, zachráníme Brookhaven, nastolíme zase pořádný řád. Ach jo, co se to děje, to jako fakt teďka budeme tady nahrazovat tyhle důležitý postavy. No, to bude zábava. Ty jo, mami, ten Brookhaven je fakt celý v plamenech. A sakra, co je tohle? Teďka vylezte hezky z auta a dejte mi od něj klíčky. Co? Mami míří přímo na nás. No, to byl zájem. Oh, to myslí jako, že jsme takový nubáci. Mami, ty jsi fakt přijela? Možná, to je jedno. Tak a jsme tady. Tohle je náš adept na Santo. Mami, to je jako fakt? No jasná páka. Počkej, teď tady přece bydlí Junglesova bába přece. To nedává smysl. Ta už je stará, ta do toho nepůjde. To by se zdivilo, Šánku. Tadle do toho půjde, ještě bude ráda. Hej, bowlingová koule. Ach jo, to jako fakt nechápu, proč jí máma nemá ráda, ale dobře. Tak mami, zazvoň. Jaký zvonění, FBI, úplná bum. Ejda, chudák babčáta z ní musí mít úplný infarkty. Ahoj, babi. Já nejím, já nejím. Ahoj, Junglesy, ještě kukýsko, nám, nám, co to děláte? Hej, vidíš tu šeredu? Ty zase spěl tesánek. A mami, nechý, když je prostě tady ve svým, no, to je jedno. Hele, taky to řekni ty, mami. Klidně, vzhledem k tomu, že jsi tady tlustější osoba, tady v Brookhavenu, tak ti nabízíme práci, která není placená. No, je to tak vlastně. Budeš pro nás pracovat a výdělek je nula. A co bys to jako měla? Teď já musím přece víš, mám tu svoji mafii a gang, na tohle nemám čas. Omlouvám se, ale to nepůjde. Ale babi, potřebujeme někoho do třetice. Já budu anděl, máma je čert a potřebujeme Mikuláše. No a ty máš na to tak jako ideální tělo. Jo, Mikuláš, to je ten, co nosí ty dobroty, viď? No tak tohle by šlo. No víš, babi, to bude super. Jongli, ale ona je chce sežrat. Ale babi, ty je budeš rozdávat, ty je nebudeš jíst. Jo, jo, to se domluvíme potom, jo, tak kde začneme? A klidně můžu. Tak paráda, konečně máme naši plnou sestavu, no a teďka bychom ale ze sebe určitě měli udělat ty postavy, ne? To, tak to bude super. Hele, bábo,
ne, že sebe uděláš nějakého červenýho. Já jsem totiž červenýho Mikuláše, je hodně nubáckej. Pojď prosím tě, vybere tu růžovej. No, já jsem si to myslel. No dobře, já za sebe zatím udělám anděla a vy se teda taky převlečte. Takže, v accessory zkusím napsat angel a uvidíme, co najdeme. A tohle na hlavu, ne? A to se mi nehodí, ale tady máme, to je ten posvátný kroužek. A sice to mám nad korunku, kterou si nebudu sundávat, ale i tak je to ideální. Teďka by to chtělo nějaký křídla. Co? To asi není úplně ty křídla, který hledám. Tohle to asi taky nebude. Tak prostě napíšeme tady wings, tak. Wings, máme křídla. Tyhle jsou docela pěkný. Ty jsou úplně andělský. Já zkusím napsat ještě růžový, aby se máma nezlobila. Takže pink wings, tak. Růžový křídla, tak to je přímo pro džungl svou mámu. To jsou takový, jsem takový malý andílek, já chci nějaký velký. Jo, tady vypadám jak motýl. Jo, tyhle jsou přesně a ideální. Teďka jenom musíme najít nějaký oblečení anděla. Napíšu pink angel, ale myslím si, že to jako asi nic nenajde. Počkat, no je tady nějaký, já si dám asi normálního prostě angela. Tak, anděl, boom, a dáme ještě kalhoty. Tak je to, tohle je úplně jednoduchý návod, jak se stát andělem. Já jsem anděl a tyjo, a tady už máme čerta Mikuláše, vypadáte úplně superově. No, já nevím, jestli jsem to nepřehnala, nevypadám jako úplně nějak moc tlustě. No, neboj, to už vypadala předtím, žádný strachy. Ty jo, mami, a ty jsi takový napůl růžový čert a počkej, co to máš na zádech. Teď se růžový vidle, no a potom tašku, kde budu zavírat ty nutry, čert potřebuje pytel. Ty jo, paráda, mami, přidělej si ještě nějaký řetězy a jdeme teda na ně. Jo, ještě bychom měli počkat asi do tmy. Jo, já si nám asi zatím svačinu, tak mě neotravujte. Aha, hopla, je, yeah. Nom, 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 tou maskou se tak dobře jí. Tak džungli, řetězy mám, jsem připravená. Teď už jenom počka do tmy. Ty jo, já si nemůžu dočkat. Takže mami, ty budeš zlej čert a já ti budu směrňovat. No a nakonec to rozhodne Mikuláš. No, já navrhuji, že všechny sladkosti s ním já. No, to mami asi nebude, protože určitě tady budou aj nějaký hodný děti, který si budu na starost brát já. No, to pochybuju. Džungli, ty dnešní děcka, to není vůbec nic pro nás. Zlobí to. Nedává to lajky na videa. Věř mi. No, uvidíme, třeba někdo like na video dá a budou třeba hodný. Uvidíme do tmy. Tak jo, silná trojka je připravená na konání dobrá. Já už mám hlad. Ale babi, teďka ne, teďka nás čeká prácička. Jsme tady v téhle docela jako zalidněné uličce a měli bychom vzít každý barák po baráku, protože jsem slyšel, že skoro v každém baráku je děcko. No tak jo, začneme tímhle, snad tam má něco na jídlo, rozdělej se. A mami, chápe vůbec babča, co máme dělat? To jedno, ona jenom do počtu, jdeme. No dobře teda. Hele, v klidu, v klidu, v klidu, zvoní vždycky anděl, jo, takže halo, halo, tady čert Mikuláš anděl, konečně jsme si pro vás přišli. Jo, taky pro nějakou sváču, prosím. Ne, dobrý den, dobrý den, a co? Co tady jako chcete? Tak pojď, mami, co se dělá, když takhle přijdou? Džungli, musí zaspívat, jestli nezaspíváš, mají nedáhneš do pekla. Jo, přesně tak, nejprve nám řekni, jestli jsi byl hodnej a potom budeš zpívat. A co? Co je to tady jako za šašky? Já teda zpívat nebudu, nebudu dělat nic jinýho. Zavolám policajty, jestli mě takhle budete otravovat. Co? On se jako vůbec nebojí, máme tady čerta. No co, jako je petrapnej. Páka, do šmejde, mám to plný zuby. Pomozte, počkat, co to děláte? Halup, a je to, počkejte, otevřte mě, proč jsem tam zavřený? Mami, ty jsi jako narvala fakt do toho vaku? Víc jsem přeci čert, ne? Máme tady přece dodržovat nějakou standardní rovinu a ti tady klid. Neposlouchá, půjde do pekla. Ale mami, my jsme se jenom takhle jako za ně převlíkli, my přece žádný peklo nemáme. Já mu ze života peklo udělám, tak jdeme dál. Mami, ale takhle to nemá být. Oni mají prosit a potom ho prostě pustíme a ještě za odměnu dostane dobrutku. Jakou dobrutku? Já jsem všechno snědla. Ježíš Maria, ty jsi vám přece říkal. Babčo, ty máš rozdávat ty dobrutky a máma má jenom strašit. Ale ne, že budeš zavírat do tašky. Tak to pro chlapče, svoji práci dělám poctivě. Hej, Richarde, počkat, kde je Richard? Neviděli jste Richarda? Ježíš, co to je za klauny? Hej, klauni, neviděli jste Richarda? Je to můj syn, vypadá skoro jako já. Mami, tak a vidíš, už začínají problémy, teďka na nás zavolají policajti, to je jasný. Ne, pane, Richardu prdíka jsme neviděli. A tati, pomoc! Co sakra bylo teda tohle? Ježišmarja, tak pojď. Co? Další pán na holení, počkejte, proč jsem taky vevnitř? Tačko, co tady děláš? Je, já mám tu tašku jako Hermiona, tam se vejde věci.
Ach jo, ty mi asi nerozumíš, takhle pozbíráš úplně všechny děcka, protože všechny trochu zlobí. No, teďka si to aspoň rozmyslej, ne? Když už to tady prochází poctivě pančer. Jo, jak říkám, my jdeme do vězení, ale víš co, tak budeme na další barák, jo? Tenhle barák se nám nějak jako nevydařil, ale mama stejně má už plnou tašku a bude je muset pustit. Tak, zkusíme další. Tak, zazvoníme. Halo, tady čert Mikuláš Anděl. A co, zrovna jsem si chtěl zapnout počítač, kdo mě tady otravuje? Ježíš, zase ti trapáci. A co chcete vy, lopaty? Nemám na vás čas. Jo, mám zpívat. Lalila, lalila, dobrý, denně sladkosti špekouné. Co? Mami, vidíš to? Já džungli, ty děcka jsou úplně zkažený. Ale nechám to samozřejmě na tobě. Dej mu ty cukrátka. A jaký cukrátka, teď jsem všechno snědla. Mami, tohle nejde prostě jinak, já nevím, co mám dělat. Tak se otoč, počkej, já se o to postarám. Aruno, jdeme. No dobrý, takže tu máme dva baráky a oba jsme úplně vybílili. Žádný děcko ještě nedostalo sladkost a ani pochvalu. No to je vlastně dobře, ale počkat. Když je teď ten prázdný barák, mám nápad. Honem, honem, honem. Že tady něco je. No to je ono. Takových dobrot mňám. Co? Nemůžeme jim vidět ledničku, když budeme úplně stejný. Babčo, ty jsi přece Mikuláš. No, teďka jsme ještě vtrhli do cizího domu. Už teďka určitě jdou policajti. Dangli, Jungle! To by musel někdo napráskat, což asi pochybuju, když všechny mám v tašce. Jo, a mami, co kdyby si třeba pustila, bez tak tam nemůžu dýchat. Ale ne, oni jsou tam šťastní. Pomozte nám! Vidíš, ani nedutaj, chyb. Policie města Brugavenu, okamžitě vyjděte z té budovy. Mám tady nějaký nebezpečný pachatele, který unáší lidi. A slyšíte? Vyjděte prostě s rukama nad hlavou. No a jsme v háji, teďka jako vyjdeme, jak totální klauni, budeme mít problémy a to jenom kvůli tomu, mami, že tady unášíš lidi. Jsem čert, to je moje povinnost. Jo, mám moje povinnosti zase zkontrolovat zásoby. A mají toho tady fakt hodně. Nom. Ach jo, hele, víte co? Zůstaňte tady a já uklidním celou situaci, jo? Dobrý den, pane strážníku, co se děje? Ty tady Anděl, čert a Mikuláš. My tady jenom děláme pořádek, však to znáte. No, to teda neznám. Okamžitě ruce nad hlavu. To, co tady děláte, je nepřípustný. Ale co, Ryček, my to tady jenom děti, chápete? Tak slyšel. Jo, jo, strážníku, hlavně v klidu, zvedám ruce. Ach, jo, džungli, vidíš to? Další neposlušňáček. Mami, myslím, že teďka ty neposlušní jsme my. No, to silně pochybuju. Budeš do pekla. Ach jo, tohle snad není možný, ta máma se v tom vyžívá. Co to? Další rozbírky. Ježíš, mě to tak baví. To s tou Károu, ta se mi do tašky nevejde. Mami, slyšíš ty sirény? Myslím, že už ani není potřeba. Jsme v háji. A to jsme obešli dva baráky. Neprošli jsme ani celou ulici a víš, kolik je tady ulic? Vůbec jsme to nezmákli. Ano, na druhou stranu. Musím říct, mají tady fakt kvalitní zásoby. Sakra, tolik policajtů. No, mami, a jsme v háji. To, co jste provedli, je nepřípustné. Odsuzuji vás k 5 letům vězení. No, mami, babi, neříkal jsem to. Teď budeme všichni bručet. Ale byla to sranda, stalo to za to. A určitě ty děcko teď budou hodný. Kupujte si Džungli o merch na džungli.cz.